where there's a will, well, there's a way. And nowhere has that fact been better demonstrated over the years than here at Interlagos. Remember Senna winning while fighting a gearbox that was jammed in sixth? Five Drivers' Championship deciders in a row between 2005 and 2009. And of course, the passionate Brazilian fans packing the grandstands to capacity every year. And they're not about to stop now. We're racing today then at Interlagos, a historic 2.7-mile circuit and one of the few anti-clockwise tracks on the calendar. 15 corners in total, 9 to the left and 6 to the right, with a technical middle section opening up to a flat-out sector 3. That gives us our best passing opportunity down into turn 1. Joining me for today's race once again is Anthony Davidson. Let's talk briefly about Nico Hülkenberg. As ever, the threat of unreliability is never far away, and indeed they'll be starting out of position today due to a power unit component change. So it's going to be a difficult task to move forward from there. Everyone has to deal with penalties or reliability issues from time to time throughout their career. You just have to suck up the pain and get on with the job at hand. Today isn't about performing a miracle to put the car back where it should be. It's about effective damage limitation. We're almost ready to go then, and this is what the starting grid looks like for today's race. Sebastian Vettel has a clear track ahead of him today. He starts in pole position, with Daniel Ricciardo slotting in alongside. Looking down the rest of the grid, we have Bottas and a Ferrari, Max Verstappen and Ocon, Leclerc, Hamilton, Magnussen and Brendan Hartley, Alonso, Ericsson, Carlos Sainz and Stroll, Perez, Gasly, Stoffel Van Dorn and Roman Grosjean. Sirotkin and Nico Hülkenberg completes the grid. Okay, the run into turn one isn't too long, so the pack will be bunched up. Take care. Zdravím vás, jsem FK61 a dneska vás vítám u možná předposledního závodu mé kariéry, ale určitě předposledního závodu 7. sezony mé kariéry v F1 2018 za Scuderi Ferrari. Zůstáváme v Americe, přesunuli se do Brazílie na okruh Carlose Pácheho. Do co jsme právě teď odstartovali? Ricciardo se posunul na první místo. No tak to ne, Danieli. Můžu ho rychle dojet. On je můj největší soupeř. Boj o titul mistra světa. Tady na brzdy jsem se dostal před Valtteriho Bottase a také nastal kontakt. Doráží na Daniela Ricciarda, za této konstelace nejsem mistr světa, ale Ricciardo by vedl. Vedl to tady zkouší. Oba dostali bok po boku. Teďka potřebuji Vettelovu pomoc. A on mi pomáhá, jak nejlíp umí. Zkusit Ricciardovi stylem na brzy kontakt. Brilliant. Nice move. Na brzy jsem se dostal před Daniela Ricciarda, jeho největšího soupeře. Za této konstelace je to jenom 11 bodů rozdílu a maximum je 25. Teď bych potřeboval, aby Ricciardo vůbec nebodoval. Ale závod je ještě dlouhý. Tak máme povolené DRS-ko. A já byl v té detekční zóně.
do vteřiny za Vettelem. Ale nezdá se mi, že se nějak přibližují. Teď jsem byl 100% v zbytečné zóně za Vettelem, mám také DRS-ko. Ještě slipstream, dá se navíc nejtěžší kolo. A do prdele. Sakra. Tohle nechci. Brzdil jsem příliš brzo. A pozor, ač naše to bude nevyžuje Ricciardo. Teď má DRS-ko Vettel. Mi to chtěl ještě vrátit u cenových esíček. A vypadá to, že má taky DRS-ko. A dost se mi přiblížil. Tady jsme se zasekli. Ještě si to nikdo z nás neodnesl. A Vettel má opět skupené zadní křídlo. Ty vole, sakra. A za Vettelem už je Daniel Ricciardo a hodně z nás ví jeho styl předjíždění. Bohužel to nepředváží v Renaultu, kde aktuálně působí, ne jako v TTFže. A Ricciardo má vyšší rychlost a Ricciardo je druhý. Ale navíc dělám chyby. Ricciardo nebude za mnou do vteřiny dnešní zóně, takže žádné DRS-ko ani nevyužije. Zajíždí na konci tohoto kola. A kolo tady ještě okročí. Tak Ricciardo, sklopené zadní křídlo. Letěly také nějaké trosky.
tomhle kole. Boxové uličce! Mechanici se už připravují. No ale ještě není rozhodnání boj o pohár konstruktérů. Ale nevím, jestli mi to vyplatí, protože padám až za Haas, Romaina Grosjeana. Možná má k tomu Sergej Sirotkina. Tady na brzy se dost... se pokusil se v tom Romaina Grosjeana a povedlo se. Tady zkusím za Sergej Sirotkina. Také na brzdy. Pro mě to udělal na Romaina Grosjeana. Ricciardo v boxech. Tak Verstappen zůstává na závodní dráze a jdou tam další. Je tam Lance Stroll, Kevin Magnussen. A Gasly tam také jde, má díky němu DRS-ko. Ricciardo se musí přes... Ale to v pohodě výjíždí zpátky před Daniela Ricciarda. Teď ještě dvojce Vettel Verstappen. No viděl jsem někde, to je prostřední sektor. Boxer, teď můj tým mluví kolega Sebastian Vettel. Prostě také s ním Max Verstappen, teď jsem vzal i Stoffel van Dorn. A zajedou tam také Sergej Sirotkin, Romain Grosjean, je tam Carlos Sainz, Lewis Hamilton, Brandon Hartley, Marcus Ericsson. To si skupinka, jestli teda v boxech ještě nebyla. Ale teď je to konečný Verstappen a Bottasem. Verstappen si zatím drží druhé místo, ale Bottas už má teplejší pneumatiky. Jenže Bottas ví, že není jednoduché přijet Maxe Verstappena. Všechno to nasleduje také Charles Leclerc. Ricciardo je až pátý, Vettel šestý. Za ní pak dojde cestu Force India. Nebo se už tomu budu říkat Racing Point. Vlastně musím říkat Racing Point. Ale se přistí, že mě ta růžová barva mate. To vím dávno. Tak se budeš poodjevovat, tady budu Bottasovi, na kterého doláží Charles Leclerc. A je to také Daniel Ricciardo a Sebastian Vettel. Souboj o bronzový stupínek. To by měly být Leclerc s Ricciardem DRS-ko. Leclerc to zkouší. A Bottas rázem padá až na místo páté. I teď je přesně v souboji Daniel Ricciardem.
přesto jsou už pochopený, využil Max Verstappen a ujel. Teď aktuálně přečímu Leclercovi. Ale také si říkám, že bych asi mohl na rok 2019 změnit formát závodu, kde by se už nejelo jenom 25%. Začátkem června vyjde MotoGP 19 od Milestone, také bych to chtěl natáčet, má tam díly z MotoGP 18. A potáží teďka rázem až 6. A Lewis Hamilton není dokonce ani na bude. Ricciardo jede zatím na místě pátém, bylo by to 10 bodů. Při závodě jsem měl 8 bodový náskok, takže by měl náskok 15 bodů, ještě by to nestačilo. Ještě Bottas se musí dostat před Ricciarda, abych mohl tady v Brazílii získat titul. A zvonek. Ty vole. Přišel. A pozor, Sebastian Vettel už je na třetím místě. Za Bottasem to by měl být Carlos Sainz. We have five laps
palivo na 5 kol. A to najdeme do 3. kola od konce. Ricardo se teď v pátý místě drží naději do Abu Dhabi. Kariéra F1 2019 bych měl odstartovat v září. Rád bych ji zase natočil. A náskok 9,6. Ten náskok dneska spadl. No, Verstappen stahuje. A zakvedle může Charles Leclerc. No, týmový kolega v 19. Ale na 4 kola. Takže za chvíli najdu do kola posledního. A Sainz je před Bottasem. Tak na první čtyři zdá se rozhodnout to. Stejně se asi může rozhodnout o místě pátém, ale Sainz tlačí na Ricciarda. Hamilton se vytěl bojistu Force India. John Sao. Projím poslední sektorem. No nás to mě už nezajímá, protože se stává vítězem. Velké ceny Brazílie, mé kariéry. Ty vole, cože? Já jsem mistr světa! Wow! A oslavy! Dokázali jsme to! Dokázali jsme to! Moc se Ricardo asi ještě propadl! Myslím si, že... Ricardo je na pátém místě a to... To by stačilo. Ricardovi, ale ne mě. A Vettel ubránil třetí místo před Leclerkem. Verstappen druhý. No nebo by byl na těch době úplně jinak. Nico Hülkenberg z posledního místa. Benebot. A ani nebudou žádné stupně vítězů. Protože já tady slavím. Svůj druhý titul v kariéře F. Mé kariéře F je na 2018. A možná také poslední. And now let's take a look at the driver standings.
A skutečně, Carlos Sainz se dostal před Daniela Ricciarda. Takže Carlos Sainz mi vlastně pomohl tomu titulu. Pohodně letelka jsem už říkal, pátý Sainz, tak jsem to trefil s těma denotama, kdo byl kdo, no Hulkenberg byl více vzadu. A aby toho nebylo málo, tak máme také titul v poháru konstruktérů. Zaubr se díky, já si budu Charlesa Leclerca polepšil. Tak až bych dořekl, že budu řekl, sedmý Sergio Perez, osmý Valtteri Bottas, devátý Esteban Ocon. Ale kvůlka se viděli, Hamilton nakonec mimo body. Za ní Stoffel Vandoorn, Brandon Hartley, Fernando Alonso, Lance Stroll, Pierre Gasly, Sergej Sirotkin, Romain Grosjean, Kevin Magnussen a Marcus Ericsson. Všech 20 startujících dojelo do cíle. A to skutečně máme schodu bodů, ale já mám větší počet vítězství než Daniel Ricciardo. Navzdory bodové schodě by si ten titul udržel a tady odtržený titul v pohár konstruktorů za obrosem posunul na 6. místo, které ale nemá jisté ani před Haasem, ani před McLarenem. A matematicky ani ne před Toro Rosso. To ale Toro Rosso muselo získat double. To ale sice nemůžeme vyloučit. Ale já už tady kecám dlouho. Děkuji, že jste se dívali. Zase mistr světa, Ferrari, jak bys met. Tak se s váma s těmihle výsledky loučím. Zatím naschledanou. Grazie ragazzi.